A dobrý den, dneska tady máme naše druhé televizní noviny s Karlem Voříškem a Rayem Korantengem. Ano, a dneska vám tady můj kolega řekne, co první uvidíte. Takže nejdřív uvidíte reportáž s jedním význačným archeologem, který našel kosti nějakého mini dinosaura. Je to, nevím vlastně jak se jmenuje, ale to vám řekne náš kolega Simir Gerkhan. Dobrý den, já jsem Simir Gerkhan a mám tady vedle mě jednoho archeologa, který se jmenuje Dr. Hentley. Takže vám o tom řekne, co našel a dozvíte se více. Dobrý den, jsem doktor Kentley, trošku to splet, ale to je jedno. Ano, a mám tady, objevil jsem kosti nějakého starého dinosaura, kterého jsem podle rozměru těch kostí nazval Minisaurus Kex. Ano, je to něco, vypadá to, je velikosti normálního kuřete, ano, tady, tak a teď se podívejte na té kosti, ano, tady někde jsem je našel, ano, no podívejte se na tu nádhernou, jak jsou dokonané, ano, vidíte, tuhle ta je úplně skamenělá, ne ta jak tyhle, ale podívejte se třeba na tohle, to bylo určitě z nějakého krku nebo něčeho, fuj. Jo, a tady tohle by mohly být něco jako žebra. Ano, bohužel jsem toho nenašel víc, takže nemám vám o tomto Minisaurusovi Kexovi nemůžu říct bohužel víc. Ale to je všechno. A nyní druhá zpráva. Takže jeden význačný vědec vynalezl teleport. A všechno máme v přímé reportáži, O které vám všechno řekne náš kolega Simir Gerkhan. Ano, a jsem tady zase. Takže mám tady po boku jednoho významného fyzika, který právě vymyslel nebo vynalezl teleport. Jmenuje se Dr. Henry. Ahoj, to jsem já. No, tak vidíte, asi se divíte, proč mám ty blbý sluchátka, že a tohle je teleport a tohle je přístroj na čtení myšlenek. Potřeboval jsem je zkombinovat, protože mi to jinak nechtělo fungovat normálně. Jo? A tohle to čte myšlenky a tohle to do toho a potom a přes tenhle ten kabel. Sice to vypadá jako MP4, ale to MP4 není, je to teleport! Teleport! Já jsem ho vynalezl. Zkusím se podívat někam do Japonska, tam jsem dlouho neviděl. Třeba v městečku Fukujima. Jo, co se tam asi dělá? Televizní noviny jsem dlouho nesledoval, takže by mě zajímalo, co se tam může dít. Jo, tak už to dělám. Pane Henry, on se asi nedoví. On se to nedoví, vždyť vlastně jako v Japonsku je tsunami. No tak to už se asi jen tak nevrátí. A nyní krimi zprávy. Neznámý superhrdina ukradl drogové mafii přes 50 kg marihuany. A o tom se dozvíte víc v reportáži Simira Gerkhana. No čau, mám tu pro tebe ten matroš, jo? Tak... Jo, super. Dobrý den, jsem Simir Gerkhan, krimi zprávy. Dneska tady máme výjimečnou situaci, co se týče drog. Drogy u nás ve městě jdou ve velkém, více vám o tom řekne seržant Galuškus. No, tak to jsem já, seržant Galuškus. Ano, jo, a máme tady jednoho superhrdinu, nějakýho ultramena nebo co, který nám normálně přinesl a přes 50 kg marihuany, která vypadá asi takhle. No, teda nevypadá, ale mohla by vypadat. Jo, je to úplně frajer, přivezl nám to přímo pod stanici, jo, 50 kg marihuany s nějakým lístečkem. Jo, ten tu už bohužel nemám. A píše tam, že je nějaký super frajer Ultraman, jo, nebo něco takového. A že nám prostě jako přinesl 50 kg marihuany, který nám vlastně z nějakého drogového gangu, co já vím, jak se to jmenuje, prostě nějaký blbečku to ukradl a je to úplně hustý. A nyní počasí. A máme tady první jarní den. A o tom vám řekne víc náš kolega Jan Hasan. Takže vítám vás, jsem Jan Hasan z počasí a máme tady krásný první jarní den. Takže holky, doufám, že už si vytahujete mini sukně ze skříně, že je tu nádherně. Ano, dneska bylo třeba 25 stupňů ve stínu a budou ještě větší pařáky. Ano, je tady vážně nádherně. A to je vše. A na závěr sport. Dneska jsme si pro vás vybrali jednoho muže, který závodně hází šipky na mistrovství světa. A více vám o tom řekne náš kolega Simir Gerkhan v přímém přenosu. Ano, to jsem já, Simir Gerkhan.
Takže dneska tady máme jednoho muže, je to Američan a výherce poháru mistrovství světa v horu šipek a jmenuje se John Anderson, takže vám o tom více řekne. Hello, I'm John Anderson, and it's exciting that I win. Yes, and I very love darts. It's my favorite sport. Yes, the darts is the best sport on the planet. Yes, and I don't know what I can say you next, and it's all.